Čus, my jsme zpátky s novým videem a jsme samozřejmě zase v bike parku na Kopřivný, kde budeme dneska pokračovat ve stavbě toho našeho nového jump trailu. Dneska už je to čtvrtý video, takže už docela dlouhá série a doufám, že vás to baví. Minule jste mohli vidět tu stavbu toho největšího 11-metrového skoku a my jsme se konečně dostali pod cestu, což v podstatě značí polovinu toho trailu, takže dneska budeme pokračovat a jdeme na to. Takže tady pode mnou je ta cesta, o které jsem mluvil, která v podstatě značí polovinu toho trailu. Takže my tady ty poslední metry předtím jsou zatím takový nahrubo, ještě přesně nemáme rozmyšlení, co s tím uděláme, jestli tady bude jenom taková plošinka, nebo jestli to budou nějaký boule. To uvidíme, ale už pomalu rozehráváme tu část za cestou, kde v podstatě máme vymyšlený dvě takový esíčka a zatím vlastně takový step-upovej skok. Takže tohle to bude programem dnešního dne hlavně a doufám, že zítra to budeme schopni otestovat a potom samozřejmě budeme pokračovat dál. Máme ještě jednu věc, kterou nemáme vybranou, pořád ještě nejsme jistí si o tom, jak by se tenhle ten trail měl vlastně jmenovat, takže pokud máte nějaký dobrý nápady, napište nám to do komentářů, určitě budeme rádi, protože tam vždycky se objeví nějaký zajímavý věci. Ale tohle se fakt nesmí odfláknout, to je na tom pak hrozně znát. Dáme desku a jdem testovat. Ale nastal čas dalšího testu. Máme tady už vlastně předpřipravenou tu první část za cestou. Tady to teda budou nějaký ty dvě, možná tři takové klopenky a step-up skok. Ale je potřeba to vyzkoušet teďka, protože potom už se tam nebude moc dostat bagrem. Takže zkusím si na to párkrát najet, doufám, že to skočím. A potom se rozhodneme, jak vlastně tady natvarujeme ty klopenky a co uděláme s tím dopadem toho prvního skoku tady za cestou. Jedu, jo? Samozřejmě za tou cestou a vlastně i před tou cestou kousek to nemáme úplně ještě doladěný, takže je to takový pomalejší, moc to tam nejede, je to docela měkký, takže je to fakt zatím teďka takový orientační, ale věřím tomu, že by to mohlo stačit na to, aby jsme měli představu, co s tím vlastně budeme dál dělat. Takže jdem to vyzkoušet. Jedu! Hele, tak máme to otestovaný, dal jsem vlastně dva skoky na tom a myslím, že to funguje dobře, že jsou tady jenom malé změny, které na tom budeme chtít udělat. Zatím to moc nejde, protože celý je to prostě samozřejmě mokrý a navíc tu část těsně před tou cestou nemáme vlastně dodělanou do čista. Takže teďka tenhle ten odraz trošku přikopneme, aby byl malinko prudší. Ten dopad bude trošku asi blíž, malinko víc step up a mezi tím si budeme začišťovat tady tu část, kterou bychom chtěli vlastně ještě co nejvíc zaplnit a nějak tak jakoby to začistit, aby to v tom lese ne, co nejméně rušilo a aby to v tom výsledku potom vypadalo co nejlíp. Takovou intimní chvilku s červenou lopatou,
trošku tady pomazlíme ten odraz. Nakonec tady před tou cestou jsme se rozhodli udělat opravdu jenom velkou bouli, která vlastně hlavně bude plnit funkci toho, že člověk na ní bude moct jako komfortně zpomalit po tom velkým skoku. A teoreticky si myslím, že se tady bude dát i zastavit a vlastně si tu trať rozdělit na dvě části. V ideálním případě bychom samozřejmě chtěli stavět tu trať celou postupně, ale ne vždycky to tady je úplně možný, protože samozřejmě tím, že děláme v lese, tak musíme přemýšlet nad tím, nad tou logistikou a vlastně nezavřít si třeba ty příjezdové cesty. A tady v tom případě, tady máme pak plánovanou ještě takovou mírnou klopku do těch dvou následujících, ale tady dolů si vlastně vozíme ještě hlínu na další dva skoky, takže tady tohle to budeme moct dočista vlastně dodělat až potom, co budeme mít všechno hotové dole, takže ta logistika je tady někdy trošku složitá a vlastně i tenhle ten skok jsme třeba stavili pospátku, nejdřív jsme udělali odraz a potom jsme dodělali ty klopenky, takže musíme nad tím trošku přemýšlet, tohle je zrovna jedno z těch míst, kde prostě to bude muset počkat. Když tady bude dekl, tak jak má? Skoro 6 přesných, 6-10. Hmm? Pro mě akorát na takový step up. Kávačka asi. Bude dobrý. Dneska jsme udělali zase docela velký progres a právě teďka se naváží ta katrovaná hlína na úsek vlastně za tím skokem, který jsme stavěli, což vám ukážu později. Myslím, že uděláme docela hodně metrů dneska, což je super. A já si teďka půjdu svést na chvilku na té vrchní části, protože mám tam ještě pár restů z minula. Máme tam ještě jednu novinku, kterou vám ukážu a samozřejmě jsem ještě nejezdil ten největší skok v tom finálním provedení. Jezdil jsem to vlastně předtím, než jsme ještě trošku přikopli odráz a dodělali jsme celý ten dopad, zatáčku, bouli zatím, takže půjdu si teďka aspoň jednou, dvakrát sjet, aby jsme vyzkoušeli, jaký to je. Pokud to tady v Kopřivný znáte, tak tamhle za mnou je docela známý step up na té trati Spicy Freeride, což bude v podstatě takové místo, ze kterého se bude dát přejet právě na začátek toho našeho trailu. A kluci tady teďka už postavili takovýhle krásný rozjezd, ze kterého v podstatě bude se začínat teda na ten náš trail. Myslím, že to vypadá naprosto parádně a co jsem viděl, Aleš už to jezdil, takže teďka by to mělo vycházet, takže opravdu se člověk jenom spustí, nechá to jet, takže pojďme to vyzkoušet, jaký to je vlastně. No tak první půlku trailu máme hotovou, já jsem si teďka po práci dal lehký ježdění a myslím, že všechno to funguje perfektně, dokonce jsem vyzkoušel i ten první skok za cestou, takže i to už máme teďka vyzkoušený a budeme samozřejmě pokračovat dál. Myslím, že v tuhle chvíli by bylo fajn vás pozvat na otevíračku téhle liney, máme to naplánovaný na poslední prázdninový víkend, to znamená 2-3 září. Pokud máte na to pojezdit tyhle skoky, tak přijďte si zajezdit v sobotu, to bude poprvé otevřený pro veřejnost. A pokud ne, tak si přijďte podívat, protože budeme tady samozřejmě jezdit a bude tady spousta skvělých jezdců. Tak jo, jdeme makat dál.
Dneska už máme pátek a my jsme za tenhle ten týden byli schopni udělat fakt veliký progres. Máme celý ty dvě zatáčky připravený, samozřejmě ten step-up skok, ten je taky už hotový. A včera jsme udělali velký progres celou tady tuhle tu velkou zatáčku, ve které právě teďka stojím. Nakonec jsme z ní udělali takový lehký výskok, takový jakoby shark fin a za ní bouly a potom tamhle vzadu už můžete vidět ten další skok, který bude následovat, to bude takový pravý transfer. Ale než ho dáme do nějakého finálního shapeu nebo než se rozhodneme vlastně, jak dlouhý by měl být a tak dále, tak samozřejmě teďka je zase čas na toto otestovat, protože zvlášť tady ta část úplně nevíme, jak přesně to tady bude fungovat s rychlostí. Trochu doufám, že nás to tady vlastně celý zpomalí a vlastně bude to takovej novej rozjezd do té liney, takže teďka vezmeme kola a půjdeme to vyzkoušet. Můžem. Bomba. Tak jo, z dnešního videa už to bude pomalu úplně všechno. Nakonec jsme udělali větší progres, než jsme si mysleli. Dokonce i ten skok tamhle vzadu za mnou už je skoro hotovej. A to je samozřejmě obrovská vzpruha i do té další stavby. A myslím si, že tahle ta část vypadá fakt perfektně a že se to tady trošku zazelení, takže to bude vypadat naprosto geniálně. Takhle na závěr jsem chtěl ještě jedno poděkování, a to firmě TerraPro, která nám půjčila tenhle ten bagr vlastně na většinu stavby, tuhle tu 6 tunů Kubotu, a tou vlastně stavíme většinu věcí a je to fakt obrovská pomoc, takže díky moc za to. Ještě jednou opakuju, poslední prázdninový víkend, to znamená 1, 2, 3 září budeme otvírat tuhle tu lineu, takže doražte všichni, budeme se na vás těšit. Tak jo, to už je úplně všechno, příští video budeme samozřejmě pokračovat v téhle stavbě, já doufám, že vás to bavilo, mějte se pěkně a čus!